Tohle je Prostor X a mým hostem je herečka Tereza Ramba. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Vy jste u filmu 15 let. První film jste točila v roce 2006, respektive předtím. Mm. Je to... Máte to ověřený, já nemluvím ty datumy. Je to tak, věřte mi. Byla to dobrá volba. Byla dobrá volba jít k filmu. Já jsem nad tím vůbec takhle nepřemýšlela, protože jsem byla fakt dítě. A já jsem do té doby v podstatě jezdila u nás v Čakovicích na kole. A měla jsem takový hodně dětský dětství, bych řekla. A můj první film byli Rafťáci, který to byla neskutečná zábava. My jsme prostě jezdili na těch lodích a byli jsme tam pod taktovkou Karla Janáka, Martina Šáchy, takže vlastně parta kamarádů v podstatě, kamarádi jsme doteď. A já jsem si myslela, že takhle to probíhá vždycky, že to je jako život herečky, že prostě zábava. Jezdíte na raftu, přesně, zamilováváte se a pro mě to byl úplně jiný svět, opravdu, jak říkám, já jsem do té doby... Vám tehdy bylo 14? Já myslím, že 14-15, v létě, já jsem tam slavila 15. narozeniny dokonce. Co jste nemohla pít oficiálně? No to jsem nemohla vůbec, dokonce první den... Nám řekli, že nemůžeme jít, my, co jsme pod 18, ani jako do restaurace večer. Že nám přinesli jídlo na hotel. No samozřejmě po týdnu se morálka absolutně rozpadla. A já bych svoje dítě v životě v 15 letech jako na tohle natáčení nebo na jakýkoliv natáčení nepustila, protože tam jsem velice rychle jako dospěla. Bylo to divoké. Bylo to hodně divoký. Pamatuju si třeba, že prostě... Jako, já jsem nikdy nebyla taková jako divoká, že nějaký, nějaký drogy nebo mejdany, ale prostě ochutnala jsem tam určitě pivo nebo nějaký koktejl a poprvé takhle jsem někde byla večer třeba, že jo. Ale zároveň si myslím, že když takhle pozoruju ty kolegyně a kolegy, co fakt se známe doteďka, tak nikdo z toho nevyšel s nějakou jako újmou. Naopak si myslím, že jsme si to odžili do těch 20 všichni a pak teď žijeme docela poklidný život. A když se na to díváte zpětně, tak spíš se ptám, jestli to herectví a to všechno okolo toho je to, co vlastně... Ne, jste chtěla dělat, ale jestli prostě jít do toho a být v tom těch 15 let. My jsme se bavili před rozhovorem, že vy jste 15 let neměla pořádnou dovolenou. No. Točila jste hodně filmů, 4 filmy, 5 filmů ročně jednu dobu. Tak to asi muselo být docela náročné. Poslední dobou jsem to hodně stáhla a točil třeba jeden, maximálně 2 projekty ročně, což to trvá posledních možná 5 let. Já kecám v těch, mě vůbec nevěřte v těch datumech. Já nevím, kdo se kdy narodil, včetně mě, takže na čísla nejsem, ale to byla dobrá volba, určitě zvolnit a hodně mi to pomohlo. Ale já jsem měla, teď se mě ptáte ve chvíli, protože je to zajímavé, já jsem měla takovou vleklou krizi, jo, pracovní. Několik let, kdy jsem měla pocit, že to povolání nedává smysl a že je prostě strašně exponovaný jako veřejně, což myslím si, že nejsem typická herečka ani jako povahou. Nelíbilo se vám to? A ne, nelíbilo se mi to, spíš prostě... Možná to bylo tím, že toho bylo moc na mě prostě, jo. Děláte to dlouho a možná nějaký lehký vyhoření nebo něco takového. A vlastně musím říct, že teď mám malý, že jo, miminko nebo dítě, teď už spíš. A vlastně díky němu i jsem zjistila, že tu práci opravdu miluju a že jí strašně chci dělat. A teď jsem poprvé v životě, v životní fázi, kdy jsem se dohodla prostě s manželem, že budu se fakt věnovat malýmu a teď jsem natočila několik projektů a udělala jsem jako nějaký divadelní představení a vlastně, jak jsem vám říkala před natáčením od mýho vlastně toho otěhotnění před 3 lety, jsem si snažila dát pauzu, to furt nevycházelo. Tak teď jsem se rozhodla, že nějakou pauzu jako si dám a vlastně mi to udělalo hrozně dobře, ale zjistila jsem, že ta práce je úplně jako ke mně strašně sedí a ona i hrozně dobře totiž se kombinuje s tím mateřstvím, jo, protože vy si nemůžete dovolit, když máte malé dítě, to, co já, že prostě já si zbalím babičku nebo manžela a 14 dní měsíc točím film, třeba já nevím, v Tatrách a pak mám třeba 2 měsíce volno. Vlastně já už jsem ve fázi, kdy můžu tomu dítěti toho strašně moc přizpůsobit a předtím jsem měla poslední natáčecí den docenta. A já jsem tam přišla a říkala jsem si, to je takový odpočinek ta práce, jako já to tak miluju vlastně, že... Odpočinek od dítěte. No odpočinek od všeho, prostě ta práce je fakt úžasná, že si sednete, někdo vás namaluje, pak vás oblíknou, pak teda s bouchačkou běháte po lese, vlastně je vám jako 32, nebo kolik mě, ale střílíte tam prostě nějaký 30, lidi, ne?
no tak 31 asi. A Ivan Trojan vám říká, a vy jste tohle, a vy říkáte, a já jsem tohle. A vlastně pak jdete domů a zase jako uspíte to dítě a říkáte si, to je přesně pro mě práce, protože já bych se asi jako jinak nudila, takže... To je úžasný tohle nadšení. No úžasný, ale fakt každý, každý to tak asi nemá, že jo? Vy jste prostě jenom musela jste si hodně odpracovat. Abyste se dostala tam, že máte tu volnost, tam máte ty peníze za to, které jako zase pokryjou to volno a tyhle všechny věci. Asi jo, před 10 lety by to asi bylo trošku těžší, ne? Určitě, hlavně před 10 lety ta práce je hrozně těžká v tom, i teď, že vás neustále někdo posuzuje. Jo. Hmm. Stejně tak, jako když jdu teď po ulici, tak nastupuji do tramvaje a někdo na mě řve, jsi stejná píče jako tvoje máma, což je hláška z vlastníků, že jo? Nebo takže prostě já dělám, jo? A zrovna tato hláška je dobrá. Nebo velín zdravý pichnu, jo, z Dubbing Street. Tak prostě vy jste jako nějakým způsobem, i když žijete, já žiju vlastně úplně obyčejný život, jo? Hmm. A nebo je neobyčejný, protože ta práce je neobyčejná, ale snažím se prostě normálně fungovat, tak jste stejně exponovaný a strašně často se vám stává, že jste třeba pokecaný, nebo prostě fakt nemáte náladu, nebo prostě běžíte na hřiště a máte kalhoty od pyžama a nechcete, jako, aby na vás čuměli lidi, ale to k tomu jako patří. A vlastně, ale zároveň ta práce je jako strašně hravá, jo? Že prostě vy si neustále hrajete a je to dár. Ale před těma 10 lety třeba se mi stávalo, že jsem si třeba nesedla s režisérem, který byl třeba extrémně kritický. A já jsem povaha, která se jako hroutí. Mě třeba kritika nebo negativita mě nenakopne. A neřeknu si jako jo, tak teď ti ukážu. Já se jako úplně vnitřně zhroutím. Takže až teď jsem se vlastně dostala... To chápu. No, jako, a oni ty režiséři, jako hlavně na mladý herečky, o čem se nemluví v Čechách vůbec, jsou jako dost často vlastně... Za prvý drsný a za druhý jako obhroublý, jo, prostě. A tady ten mužsko-ženský princip se mi vyloženě nelíbil a neuměla jsem se mu bránit. Teď už si to samozřejmě nikdo nedovolí, takže vy všichni nejmladý herečky si to nenechte líbit, ale já jsem si to taky nechala líbit. Ale teď jsem prostě ve fázi, kdy si to opravdu můžu jenom užívat a hlavně už jsem v nějakém věku, kdy jsem jako srovnaná sama se sebou, jsem vlastně hrozně šťastná. A takže si do té práce chodím fakt hrát. Dřív jsem měla šílenou nervozitu. Prostě já jsem extrémní jako puntičkář, co jsem teda doteďka. Vždycky jsem strašně moc připravená. Mám 2měsíční přípravu prostě před filmem. Umím vždycky celý ten text a všechno. A mám propracovaný Učíte ty postavy. Učíte se na dovolené. Učím se na dovolených, přesně. Ale dřív jsem i přesto přišla a první 3 dny jsem měla vždycky úplně v mlze, že jsem byla rozklepaná. Teď už nejsem rozklepaná, teď prostě se těším, že to vyměním za bagr, že jo, a že prostě si to jako užiju a taky si vybírám, mám teda od začátku té kariéry, že mám neuvěřitelný jako štěstí na ty role, což si myslím, že málo kdo má takovej vlastně rozptyl, ale myslím si, že to není nějakým mým talentem, nebo že to je fakt štěstí, že prostě dostávám absolutně geniální role a teď prostě jenom minulý rok, když se na to podívám na ty role, tak to je prostě, to bylo jako úžasná jízda, no. A v čem je ten rozptyl? Vy jste teď zmínila, že máte velké štěstí, tak jako zkuste zmínit, kde pro vás ty role jsou, které třeba vy byste vypíchla, jako ty, které pro vás třeba byly důležité, nebo které vám třeba byly blízké, nebo které vám třeba něco dali. Já si myslím, že je to takový ve dvou rovinách, jo? Že za prvý mám štěstí, že to se nepoštěstí úplně každému, že mám takovej jako rozptyl mezi totální jako alternativou a totální komercí, což mě provází od začátku té kariéry, kdy vlastně první rok jsem točila film Venkovský učitel s Bohdanem Slámou a Rafťáky s Karlem Janákem. Mohla bych to takhle jmenovat každý rok, ale vždycky jsem si snažila, já mám ráda obě ty odvětví. A tohle nebyl záměr? Nebyl záměr zůstat jednou nohou v obou těch jako vesmírech, v uvozovkách? Já si myslím, že jsem nebyla vůči něčemu uzavřená. Že můžete být třeba uzavřený vůči těm komerčním věcem, jako že chcete být fakt alternativní, nebo můžete být víc směřovaný jako divácky. A já vlastně jsem docela dost otevřená všemu a hlavně mě baví jako zkoušet a nový věci. Jo.
Takže myslím si, že to je, když nejste uzavřený a jako necháte se rád překvapovat, což já mám, tak vlastně neříkám ne hned. Jo. Já třeba čtu ze zásady úplně všechny scénáře, i když někdy třeba opravdu vím, že to bude prostě 2 hodiny jako ztraceného času, tak doteďka i s tím jako dítětem prostě tomu ten čas prostě věnuju. Stalo se mi asi 2x, že jsem nečetla věc, která byla opravdu po 20 stránkách jako tak strašná, ale to myslím 2x za celou to množství těch scénářů, co čtu. Ale vůbec neřeším, jestli ten scénář je absolutně komerční jako věc, nebo nějakého studenta prostě z Písku, který to pošle, nebo alternativního nějakého režiséra, jestli je to komedie nebo tragédie. Hmm. Prostě si to přečtu a podle toho, jak mě to osloví, tak se teprve rozhoduju dál. Jste zmínila tu obhroublost režisérů, že tu o tom nemluví. Jaká to je tedy zkušenost pro vás? Je to sexismus? Vnímala jste to tak třeba? Vnímáte to tak zpětně? Nebo je to prostě tak, že ti režiséři si něco víc dovolí na tu jakoby slabší jednotku v tom týmu? Spíš bych to řekla tak. Já jako nemám naštěstí teda zkušenost s nějakým takovým jako s tím sexismem, nebo co byste... S nějakým obtěžováním. No, tak to vůbec. To vůbec. Ale... Spíš bych řekla, že prostě je vám 15 až 18, jste mladá herečka, nejste zavedený a třeba vám to nejde, což mě se určitě dělo. Myslím si, že to nebyla jako jenom vina těch režisérů, že třeba mi to opravdu nešlo. Ale že v tom, každému někdy něco nejde. Přesně tak. Ale hlavně vy se to musíte naučit, tu profesi taky. A dost často třeba k těm mladým hercům jsou ty režiséři fakt tvrdý. Já to někdy vidím i teď, že mě úplně jako... Na tom place, když točíte, tak prostě nemáte čas se tomu člověku třeba věnovat. Nebo někteří režiséři to právě flákají, nechtějí zkoušet, pak nemají čas a jsou naštvaný, že jim ten herec to nedá. Že to nejde samo. No, ale ty chytrý režiséři si vás dobře vyberou, chtějí vás pro váš spirit nějaký, pak to s váma naskoušejí a pak už vědí, s čím vy přijdete. A tady ty filmy podle mě pocitově pak dopadají úplně jinak, než když někdo si myslí, že tam prostě přijde někdo, koho viděl na fotce a tam to vyšvihne. Takže vždycky je to prostě synergie těch tvůrců a nemám ráda, když... Já prostě nech... Víte co, ten filmový jako celý svět má v sobě hodně arogance. A já ji nenávidím z duše. Jsem prostě z obyčejné rodiny vlastně, kde všichni vždycky se k sobě chovali jako stejně rovně, tak fungujeme do dneška a vůbec na to nejsem zvědavá, na tady ty jako moresy. A dost často třeba mě překvapí i ty moresy jako českých herců, jo, že prostě, nebo českých tvůrců. Jako. Ale pak vidíte, a to mě taky vždycky překvapí, že většinou ty největší hvězdy jsou úplně ty nejskromnější lidi. Arogance, povýšenost? Je to jako v jednání, ve vystupování, nebo kde to vidíte? Já už to teď tolik taky nevidím. To je třeba srandovní, že... Já se tolik nedíváte. Ono se vám to skreje, protože k vám se chovají třeba taky ty lidi jinak. To je taky další věc, myslela na kterou musíte... Myslela jste aroganci jako vůči vám? Ne, já jsem myslela jako spíš tu aroganci, jak jste se mě ptali, jestli je to spíš ten sexismus nebo ta arogance, takže já jsem se spíš setkala jako... Asi možná naštěstí s tou arogancí. Možná ta arogance je ještě přežitelnější. Tvůrců a herců povýšených. Nebo všech, prostě to je jedno. To. Prostě ten filmový svět je jako krutej na začátku. A vy říkáte, že se o tom nemluví. A mělo by se o tom mluvit? Nebo jaké poselství v úvozovkách, kromě toho, že jste říkala, nenechte si to líbit, z toho je? Nebo... Já myslím, že nenechte si to líbit stačí. Že prostě někdy mám pocit, že třeba ty tvůrci mají pocit, že ten film nebo to divadlo, to se stalo mně. Já jsem dělala takový divadlo, který mě zablokovalo na 10 let. Pak jsem 10 let nedělala divadlo, nebo kolik, nebo 5 možná. Opravdu neberte ty čísla vážně, ale dlouhou dobu jsem se bála prostě vylézt na jeviště, protože ten režisér byl jako absolutní sadista. A pak jsem se dostala k Davidovi Jařabovi, který je... Divadla komedie. Přesně tak. A to je jeden z nejlepších podle mě českých dramatiků i divadelních režisérů. A ten mě vlastně úplně vyléčil z toho. Ale trvalo to chvíli. Prostě a myslím si, že dost talentů, který jsou třeba psychicky citlivější a mají přesně tady tu povahu, že ta kritika je jako nevybičuje, ale spíš to tak může zaniknout i na tomhle a je to škoda. A myslím si, že to není jenom v herectví, je to ve všem.
To nepochybně. Když jste říkala, že jste měla nějaké to období, kdy to bylo skoro jako nějaké vyhoření, nebo kde to bylo jako trochu těžší, tak jako zvažovala jste třeba tehdy, že byste toho nechala, nebo... Jo. Jo? Určitě. Přemýšlela jste o konci? Tisíckrát, určitě. Já, jak říkám, já nejsem úplně na to podle mě ideální povaha. Zároveň ta práce je pro mě ideální, to se ukázalo teď. A já jsem samozřejmě si časem vybudovala takovou obranu a takový rituály, jak tu práci můžu dělat. Protože to, co mě vlastně baví na té práci, je nějaký hluboký ponor. Jo. Ten proces toho zkoušení, ten proces toho filmu. Mě vlastně nebaví tolik jít na premiéru a samozřejmě je to hezký, vezmete si hezký šaty a někdo ocení vaši práci, takže to je příjemný. Ale když točíte nějaký hezký film, jako třeba, já nevím, Vlastníky, tak Vlastníci jsou pro mě absolutní ponor do nějaký postavy. A dřív mě tohle hrozně vyčerpávalo. Teď mám pana doktora Čecha z úžasný psychosomatický kliniky Tulsia a ten mi vlastně pomohl během několika let vybudovat takovou jako profesní vlastně postup, který už mě učil pan můj učitel herectví Jan Novotný s Apolenou Veldovou, ale tehdy možná na té střední škole jsem nebyla schopná ho tak jako střebat, takže jsem si musela udělat svůj vlastní a teď už se cítím vlastně v té práci hrozně bezpečně a chráněná a vlastně ty postavy mě nevyžírají, ale naopak mi nějakým způsobem pomáhají. No, protože bylo pro vás těžké předtím dostávat se z rolí jako ven? Určitě. A v čem vám pomohla ta psychosomatická klinika, ten pan profesor, nebo chápu, že to nějaká metoda, která jakoby nějaká vaše psychohygiena, řekněme. Přesně jste to řekl. Je to psychohygiena. My jsme vlastně zjistili po asi roce nějaký teda psychosomatický terapie, že já vůbec nemám tady tu psychohygienu, což znamená, že já vlezu do těch rolí a neumím z nich vylézt. A to, když děláte 10 let, tak v sobě máte hrozně moc lidí. A to prostě neprospívá ničemu, protože to se často, víte co, třeba šamani v horách, vždycky, když jsem jim řekla, že jsem herečka, tak úplně prostě se děsili, protože to herectví je svým způsobem jako nějaká konstelace. Jo? Prostě vy, když říkáte nějaký slova a vy něco předstíráte, vy něco hrajete. A teď je otázka, jestli vy si hrajete, nebo vy to hrajete a jak umíte vlastně pracovat se svým nadhledem, s tím, kdo vy doopravdy jste ze základu, protože a na tom já pořád pracuji, to je dlouhá cesta, to není věc, kterou se naučíte za 5 let. Jo. Prostě vy, když máte pevný jako svoje já, zdraví, tak pak můžete někam vstupovat a vystupovat z toho a máte k tomu ten nadhled a může tam být, je tam mnohem víc humoru, jsem zjistila, pak třeba díky tomu. Ale když vlastně někam se noříte a neumíte jít ven, tak se postupem času ztratíte. Co vás přivedlo k té psychosomatice specificky? Já jsem poznala konkrétně tady toho pana doktora, když vlastně ještě dělal trochu něco jiného, strašně mi tehdy pomohl. A pak, když jsem se cítila ztracená, tak jsem se na něj vzpomněla a byla to dobrá volba. Já jsem hodně intuitivní typ, takže a on vlastně se mezi tím vypracoval někam zase a já taky. Ale tohle je vyloženě věc třeba, kterou si myslím, ta psychohygiena, že by měl mít opravdu každý herec, protože vy si zahráváte se svýma emocema a bez nadhledu se strašně těžko, ale možná je to opravdu i v každý práci, jo? Že když šéfujete velkou firmu a máte pod sebou 150 lidí, kteří taky na vás házejí ty emoce a máte tu zodpovědnost, tak taky prostě potřebujete nějakým způsobem se vlastně jako čistit. Člověk se může trošku ztratit možná. Ano. Vy jste říkala, že vám s něčím pomohl. To můžete přiblížit, v čem, co bylo to úplně, vlastně úplně první, co je to, kde jste vlastně měla tuhle tu zkušenost, protože to mě vlastně strašně zajímá. Úplně první, to si pamatuju přesně. Myslím si, že, protože vy musíte vždycky začít na nějakým malým konkrétním kousíčku, který lze vyřešit, protože máte horu před sebou a tu jako neodházíte lopatu. A myslím si, že jsme začali Amerikánkou, a že tehdy jsem vlastně zjistila, že mě to strašně vyčerpává. Že prostě tam přijdu na to jeviště a po hodině a půl odcházím prostě na 3 dny vyždívaná tak, že v podstatě jenom spím.
A to nejde pak kombinovat s ničím, se životem. A vlastně jsme našli na tom nějakou pozitivitu a musím říct, že já třeba teď tu Amerikánku dohraju a jsem úplně jako nabitá energií a vlastně mám pocit, že ta Amerikánka, přestože to pořád zůstalo ponorem, byť najednou třeba pozitivním, takže vlastně odvádí jako nějaký negativní emoce a takový vlastně starý vzorce. A já se tam jdu jako zařádit vlastně. Teď jsem nehrála před divákama nějakých několik měsíců a strašně jsem se tam těšila. A hrozně jsem si to užila, protože vlastně to najednou je léčivý proces, jo, to divadlo. Ale i pro mě, i pro ty diváky, který to sledují. A tak to byla určitě zásadní věc, kdy jsem zjistila, že takhle musím přistoupit k celý té práci, že to není jenom nějaký jednodivadelní představení. A vy jste s ním, když jste zmínila, že vám pomohlo v nějak úplně někdy předtím a pak jste se k němu vrátila, k tomu doktorovi s tím tím, tak mě vlastně napadá, jestli to, co jste s ním řešila, je vždycky, jakoby, bylo vždycky tohleto herectví? Nebo... Ne. To byla nějaká osobní moje věc. Můžu vám říct, co to bylo, jestli vás to zajímá klidně. Povězte, jestli vám to nevadí. No, přestávala jsem kouřit, což pro mě bylo, ale to už je opravdu hodně let zpátky. Ale pro mě to bylo hrozně těžký. Já jsem byla strašně závislý kuřák. Já jsem takový závislostní typ, takže když něco dělám, tak to dělám pořádně. Jakože když cvičím, tak cvičím 7x denně. Když kouřím, tak kouřím 2 krabky denně. A vůbec jsem se toho nemohla zbavit. A taky jsem zjistila, že to samozřejmě není o cigaretách nebo o nikotinu, ale o nějakém vašem nastavení, což moje nastavení bylo od začátku úplně bezhraniční. Prostě buď tohle nebo tohle. A takový černobílý hodně. A to byla první věc, se kterou mi pomohl. Pomocí biorezonance. No. Je to nějaký přístup k životu, ke světu. Teď úplně obecně odhlednu od toho jednoho člověka, který vám třeba jakoby, s vámi rezonuje, inklinuje vám. Prostě je to něco, s čím se... Vy jste zmínila ty šamany. Je tohle to něco, s čím jakoby, nějakým způsobem souzníte? Já si myslím, že se to vůbec neváže na šamany, nebo na cestování, nebo na pana doktora, že spíš je to nějaký jako... Já hledám rovnováhu celý život, protože jsem se už podle mě narodila jako... prostě narodila jsem se hodně entuziastickým rodičům, obou. Vidím to na svém dítěti, že my jsme s manželem oba takový jako... prostě rychlí. Naši rodiče jsou taky energický. A prostě táta vždycky byl strašně takový jako vtipný, já žil naplno. Máma zase je taková silačka, která všechno vždycky táhla a zvládne. To samý jsou teda manžela rodiče. A já vlastně se snažím najít balanc od začátku a to je filozofie, kterou teď já vlastně vyznávám, že se snažím vlastně zpomalit posledních několik let a teď jsem se dostala do fáze, kdy, a myslím, že vlastně docela brzo v životě, kdy fakt jako si užívám den jako po minutách, že ho umím roztáhnout a já jsem měla dlouhou dobu pocit vždycky, že bych měla být někde jinde nebo že bych měla běžet, že jako nestíhám. A vlastně několik let jsem žila v tom, že nestíhám, že prostě a teď musím dotočit film a pak mám divadlo a pak jedu tamhle. A teď už takhle vůbec nežiju, teď prostě se všechno zpomalilo a je to mnohem hezčí život. Pomohl vám v tomhle tom nějak, nebo ne pomohl, ta doba covidu, pandemie, lockdowny a tohle všechno, vy jste zmínila, že jste nějakou dobu nehrála i asi i kvůli tomu tu Amerikánku. Je to, jak to dohromady s tou rovnováhou a s tím zpomalením a s tím vším jako v nějakým mírem v hlavě? Víte, co vlastně vůbec? Všechno je o vás. Jako svět je takovej, jaký vy ho máte v hlavě. To tak je úplně 100%. Všechno si nastavujete vy. Zároveň nemůžete moc nic ovlivnit. Takže si myslím, že život je trošku jako přijímání věcí tak, jak jsou a umění v nich najít jako to hezký. Což si myslím, že mám dar od mámy. Prostě moje máma jí dáte plesnivou prostě švestku a ona vám řekne, je, ale to vykvetlo do hezkýho jako tvaru. Tvaru, přesně. Takže myslím si, že je to jako o nějak, že radovat se je jako umění. A někdo k tomu má lepší dispozice, to třeba cítím u sebe. Někdo k tomu má těžší dispozice, že má třeba sklony k nějakým splínům. Ale rozhodně bych neřekla, že mi pandemie třeba pomohla zpomalit. Prostě za prvý jsem zpomalila předtím už a za druhý
Já mám pořád jako strašně moc práce, ale to zpomalení je vlastně o nějakém vnitřním nastavení a o tom, že vy se prostě přestanete stresovat, a protože já budu mít vždycky hodně práce. I když nebudu dělat herečku, i když budu, nevím, dělat v mateřské školce, tak si myslím, že do toho furt budu kreslit, i když mi to nepůjde, a sázet bylinky a prostě teď třeba furt pleju zahradu, protože prostě máme zahradu, která šíleně roste a pořád je tam prostě plevel, takže já furt pleju a už jsem z toho tak zblblá, že včera na natáčení jsem plela parkoviště v České televizi. Ale, takže si nemyslím, že já budu jako bez práce, vidím to na té svojí matce, která furt kmitá jak veverka, ale nejsem prostě už vystresovaná a opravdu si užívám a nejvíc mi v tom možná pomohlo to mateřství. No. Cítila jste někdy, když se vrátím zpátky k té pandemii, když chápu, že pro vás nebyla nějak jakoby asi zásadní, cítila jste někdy? Jo, cítila jste někdy strach? Nebo podléhala jste tomu, tomu tlaku, který tu všude byl a tomu, co jakoby hýbalo společnosti, asi pořád hýbe, nebo nevím, jak to je teď? Určitě to pro mě bylo zásadní. Tak zastavil se můj profesní svět, přestalo se úplně točit, přestalo se hrát, pak se začalo točit s extrémníma restrikcema, které byly prostě až jako směšný, protože jsme drželi od sebe prostě hygienické odstupy, byli jsme rozdělený jako na týmy, furt se zastavovalo to natáčení. Samozřejmě jsem hodně otevřená jako vnějšímu světu, takže to na mě dopadalo. Cestujete? To taky, to jsem samozřejmě necestovala, ale spíš na mě dopadal jako ten smutek a tady ty věci, i ten strach, ale v tomhle mi hrozně pomohl Matyáš, jako protože on mě hrozně rychle jakoby vytáhl z toho a on přesně umí se jako přizpůsobovat situaci a on vůbec nemá ten svět černobílej, jako mám já. A myslím si, že ta pandemie, i když je to možná názor, nechci tím někomu ublížit tady tím názorem, jo? Nebo nechci někoho třeba jim zranit, ale mě to vlastně dalo hrozně moc v tom, že je to nějaký signál určitě, který nám něco ukazuje a my se můžeme rozhodnout, protože si rozhodujeme všechno a máme volby, jak prostě budeme žít dál. A jak budeme přistupovat k životu a přesně ke všemu, k samým sobě, k hodnotám, okolí, a k prioritám a tak podobně. Vy jste, já jsem četl, že vy jste neúplně příznivec očkování, je to tak? Já mám... Je to složitější? Je to složitější, já to píšu právě v té knížce, že antibiotika jsou nejlepší v kombinaci, teda homeopatika jsou nejlepší v kombinaci s antibiotiky a že očkování je nejlepší v kombinaci s tě, já jsem třeba očkování jako malýho hodně prožívala, probrala jsem ho s úžasným homeopatem, panem doktorem Karhanem, který je podle mě špička. Probrala jsem ho s lékařema, který mám okolo sebe a hodně, hodně jsem ho posunula, přizpůsobila jsem ho tak, jak jsem to já potřebovala, jak jsem to cítila a vybrala jsem si. Já sama naočkovaná zatím nejsem. Manžel naočkovaný je. Proti covidu. Proti covidu, ale nemůžu říct, že jsem zastánce nebo odpůrce. Já vlastně na tohle si vůbec netroufám. Já to rozmýšlím teď. Já jsem ve fázi, kdy nevím, co mám udělat já osobně. A nemám na to opravdu žádný názor. Nemůžu říct, že jsem proti očkování, nebo že nejsem zastánce. Myslím si, že to třeba když byli, protože my máme oba vlastně i prarodiče, jako moji babičku s dědou, oba páry, a Matyáš má taky babičku s dědou. A ve chvíli, kdy tady ta šestice byla třeba naočkovaná, tak mě se ohromně ulevilo. A myslím si, že to je velká výhra pro ně, výhoda. Přihlásili jsme je hned, jak to šlo. Čekali jsme na termín dlouho u všech těch šesti vlastně našich milovaných lidí. A když měli za sebou obě dávky, tak se mi ulevilo a cítila jsem se radostně. Takže rozhodně nejsem odpůrce, ale přemýšlím nad tím vlastně, jak to udělat sama ze sebou. A myslím si, že to je každýho věc, ale že samozřejmě chápu to, že v rámci prostě nějakého celku, a my jsme celek, jako lidstvo, tak to možná bude nevyhnutelný a možná je to opravdu jediná cesta. To promoření v kombinaci s očkováním. A to je pro vás
přijatelné? Řekněme, jste připravená to přijmout, i když třeba sama nebudete tak rozhodnutá? Nebo jak vnímáte tu vyostřenou debatu okolo toho? Spory, jedni jsou jasně přesvědčení, druzí jsou taky jasně přesvědčení, jedni jsou debilové, druzí jsou debilové, když, jestli můžu být takhle vulgární, mluvám se. Jak se na to díváte? Víte co, podle mě největší problém tady té společnosti je, že nám chybí jakoby ta diverzita, jo? Že prostě my se strašně rozdělujeme na takový tábory, což nepomáhá ničemu. A vlastně já už, ten můj svět už není tak černobílej, takže já si rozhodně nemyslím o žádném táboru, že je že jsou debilové, nikdo. Hmm. Myslím si, že to je mnohem složitější to téma, než aby jsme ho tady my dva vyřešili nebo podali. Což já ani jsem nechtěla, abyste ho vyřešila. No, ale prostě já si myslím, že nejlepší, co můžeme udělat pro sebe všichni navzájem, je začít vést dialog, který nám nejde a který i díky té politice teď je opravdu vyhrocený. Cítím to ve společnosti. A abych k vám byla úplně upřímná, tak já tím, že mám to malinký dítě, tak opravdu teď strašně moc času trávím prostě věcma jako rybízovým koláčem a prostě bábovičkama na písku a bagrováním děr. A to jsou věci, které mě baví, které mě nejvíc zajímají. A samozřejmě vidím to, co se děje, sleduju ty klimatické změny, které mě třeba děsí. To je třeba věc, která mě děsí víc než politika, ty klimatické změny, která mě děsí víc než všechno. Ale myslím si, že musíme začít každý od sebe, tím to začíná, že vy musíte začít u sebe doma, ne tím, že nebudete používat plastové brčky a začnete třídit odpad. Prostě někde jako fakt z hloubky. A že musíme být otevřený dialogu, protože bez dialogu není prostě nic. To pak jsou jenom tábory a pak je nějaké obvinování se a pak možná, když to vyhrotím, tak nějaká válka. Ale dialog je to, co podle mě vede jako ke svobodě. No. Klimatická změna vás trápí víc než tohle všechno? Víc než to, o čem jsme se bavili dohromady? Vy jste byla dřív veganka, jestli se nepletu. No chvíli, já jsem takový vegan jako fulzovka. Hrozně vanabí, no. Já bych si hrozně přála být vegan celý život. Vždycky jsem půl roku vegan a pak tvůj manžel by se hodně smál, kdybych vám řekla, že jsem byla veganka. No, vzpomíná na moje veganský období. Jste vegan a pak přijde KFC nebo něco. Víte co, já jsem vegan, který prostě vyrost na párku. My jsme děti, kterým máma od malička prostě místo, aby vařila v oběd, tak mi dala do ruky vepřový párek prostě. Mám pro to pochopení. Takže a já, když jsem otěhotněla s malým, tak prostě jsem dostala extrémní chuť na krvavý steak. A to mě drželo veganství šlo stranou a to mě drželo v podstatě téměř doteď jsem kojila, teď jsem velice nedávno přestala, tak uvidíme, co se stane teď, ale pořád jako to vypadá, že ta prostě, ale jako mrzí mě to. Spíš mrzí vás to, že to nezvládnete. Jako já jsem se cítila dobře jako vegan, prostě mě bylo dobře. Měla jste pocit, že zachraňujete planetu? Ne, cítila jsem se prostě, dělalo mi to dobře. Jako, no, ale pak, když jsem otěhotněla, tak říkám, tak jsem se zase cítila prostě dobře po stejku, tak jsem poslouchala svoje tělo. No. A když říkáte, že každý má začít u sebe a jakoby v hloubce, co to znamená? Já si myslím, že všechno začíná jako v páru. Jo? Jako, že všechno, že rodina vlastně začíná v tom partnerství. Myslím si, že nelze najít ideální partnerství. Mně se třeba často stává, že mi někdo řekne, ale i třeba kamarádky, že mi řekne, no jo, ale ty to máš dobrý, protože vy jste hrozně zamilovaný a všechno, to jako máte vlastně ideální vztah. Tak ideální vztah není. My taky s Matyášem nemáme ideální vztah. A myslím, že nikdo, že kdo říká, že má ideální vztah nebo nejhodnější dítě, tak prostě lže. A nebo nemá vůbec sebereflexy. A myslím si, že rodina začíná u rodičů, jde přes děti, přes vztahy v rodině, ale to neznamená, že ty vztahy v rodině jsou jako úžasný. Znamená to, že vy vedete dialog a snažíte se prostě být nějakým způsobem podle mě pravdivej, což je strašně těžký. Mně se to stalo zrovna předevčírem, že jsem nějak machrovala na manžela a on mě hrozně nachytal při takový prostě, no,
jako, a musela jsem to přiznat, bylo to pro mě hrozně těžký, ale jako myslím, že obou nám to vlastně pomohlo. A tohle to my máme hezký, že máme otevřený dialog, který prostě si nelžeme, neříkáme si, to si natočila pěkný film. Prostě manžel mi řekne, ten film je naprosto příšerný a ten plagát je hrozný. Jako, a já mu řeknu, já se třeba rozbrečím a dotkne se mě to. A řeknu mu, ale mě to vadí, že si ti nelíbí. A on řekne, ale co mám dělat? A pak mi řekne, ale myslím si, že jsi, já nevím, skvělá herečka, ale že prostě se to stalo stejně tak jako já, když teď režíruje velký projekt. Tak když se půjdu podívat na projížděčku, tak mu neřeknu, když to bude blbý, tak mu neřeknu, že to je dobrý. Stejně tak jako, když se nebudu cítit bezpečně v jakýkoliv oblasti toho vztahu, takže mi bude třeba vadit. Já se vám snažím dávat úplně konkrétní příklady, jo? Že mi bude vadit třeba, já nevím, nějaká část jeho výchovy nebo něco, co se děje v tom partnerství jako milostným nebo v nějakým jako přátelským, protože ten vztah, tak mu to řeknu a budeme, a neznamená to ani, že to vyřešíme. Ale myslím si, že to, že vy vlastně říkáte to, co chcete a víte, kdo jste a víte, co chcete třeba od světa, že byste si přála, aby tady vydržel ještě zdravej pro vaše děti, abych si přála, aby moje dítě a moje budoucí děti prostě mohly trhat ty stejné bylinky, jako já trhám a mohly je pěstovat a neměly kyselou půdu, tak prostě se musím podle toho nějak chovat. Takže se a snažím se, vím, že nespasím svět, takže se snažím na já nevím, na svý chatě, na svý, ve svým bytě se snažím prostě tak nějak začít. A někdy mi to nevyjde prostě. Mm. Někdy mám tak strašný týden, že nezvládnu ani vytřídit odpadky prostě. A to si taky umím odpustit a prostě nějak takhle, no. Nějak začít prostě být pravdivý k sobě a ke svýmu nejbližšímu okolí, nemít toxický vztahy, nemít stres. Myslím si, že když nemáte vy stres, nemáte toxický vztahy, tak pak jste přínosnější pro ten celek možná. Mimochodem, vy jste zmínila, že máte 6 prarodičů. No, jako já mám 2 páry a Matyáš má 1 pár, no. Jsme velká rodina. Jste velká rodina. To je úžasné. Ta výchova toho dítěte, kterou jste taky zmínila, vy jste mluvila v jednom rozhovoru o kontaktní výchově, že ho necháte dělat skoro všechno, ne úplně všechno, ale tak nějak jako co chce? Určitě to ne. To určitě ne. To kontaktní rodičovství, nejsem na to vůbec odborník. Můžu vám říct, jak to dělám já. A dělám velký chyby, si myslím, který si ponesu za ně zodpovědnost. Já mám pocit, že se v této době dost zaměňuje jako výraz kontaktní rodičovství a rodičovství jako bezhraniční nějaká výchova. Já jsem právě z toho rozhovoru měl pocit, že vy jste tam říkala, že ho necháte dělat v podstatě všechno. Ne, takže to jakoby určitě ne. To je možná na téhle úrovni, ale chápu, že asi teda ne. Já si myslím, že děti mají rádi hranice a že vy jako rodič jste povinen je ustát. A když víte, kdo jste a co vy potřebujete, tak myslím si, že nejhorší jsou ty děti, které nemají ty hranice. Že myslím si, že ty děti vyloženě ty hranice chtějí. Ale ta kontaktní výchova spíš znamená jako nekonečnou lásku, když to řeknu úplně laicky, nebo jak to vnímám já. A to znamená, že tě miluju a přijímám prostě tak, jak jsi. Samozřejmě neumím si představit, že bych to dítě uhodila, nebo neumím si představit, že bych na něj třeba řvala vůbec. Všechno u nás v rodině, nebo u nás v té naší nejmenší rodině těch 3 lidí, prostě panuje dialog od malička. Se sluncem se domluvíme od v podstatě 6 měsíců, kdy on si vyvinul nějakou znakovou řeč, kterou já vůbec jsem prostě nevěděla ani, že to existuje. Ale takže opravdu mu rozumíme, i když ještě nemluví doteďka. A takhle nám to vyhovuje a takhle to máme rádi. A je to prostě non-stop mazlení. A musím říct, že jsme měli nějaký těžký začátky, třeba kvůli tomu, že nespal vůbec a bylo to náročný. Ale ze všeho jsme se prakticky vymazlili. A na to já věřím, na to mazlení. Jako. Ale zároveň věřím... Víc než na pohlavky a nějaké podobné to ani věci. Není takhle jako černobílý. To jde spíš podle mě o to, že... víte co, mně se stává hrozně často, že ty rodiče se jako snaží být... Mám pocit, že se snaží být jako hodný, ale vlastně to v nich jako vře. A pak to třeba vydrží 3 dny a pak jsou agresivní. A to podle mě taky není. To jako taky není bezkontaktní výchova. Jo. Vy prostě nemůžete to dítě nechat přesahovat ty vaše hranice, ale každý ty hranice má jinde. Moje jsou třeba strašně daleko, ale jsou tam. A myslím si, že manželovi jsou taky hodně daleko, ale taky jsou tam.
Ale já jsem četla hrozně hezký rozhovor s takovým panem farářem, který má hrozně moc dětí. A on říkal, že když máte čtvrtý dítě, tak pak už přestanete radit v okolí, protože zjistíte, že nic nefunguje. Hmm. A to se mi hrozně líbí. A já si myslím, že opravdu nefunguje nic, kromě lásky. Fakt, že nic, jak v partnerství, tak v tom, a to neznamená, že se nehádáte, a to neznamená, že všechno je jako vždycky ideální. Nic není nikdy ideální. Je otázka, jestli vy v tom, že to není ideální, si najdete prostě něco hezkého. A jestli si řeknete, že ta pampeliška je prostě debilní plevel, anebo jestli si řeknete, ty, ale ona pěkně vykvetla. No. A podle mě takhle život jde vlastně hodinu po hodině. Hmm. To je vlastně hrozně hezký. Bavili jsme se o té pozornosti médií. A já jsem si všiml jednoho titulku velmi nedávno, který byl Tereza Ramba v zařízlých bikinách ukázala perfektní zadeček. To je titulek, je tam nějaká vaše fotka z pláže s dítětem. To je daň. Zjevně povedená. Jak se vám podobné zprávy čtou? A je právě tenhle ten zájem médií něco, co vám třeba vadilo? Víte co, mě to je úplně jedno. Já prostě... já to za první vůbec nečtu, takže většinou se to dozvím tak, že moje babička... Někdo přečte takhle. No, moje babička Zdeňka, ta vždycky mi volá a říká mi, jsi v novinách? A já říkám, co tam píšou, babi? A ona řekne, Voříšková je děvka třeba, nebo zase mi... A já říkám, babi, to je strašně hanlivý. A babička, no a co, ale píšou tam o tobě. A, takže ona vám to prezentuje jako úspěch? Babička jo, babička Zdeňka jo, ta prostě cokoliv je v novinách, tak to vystříhne a schová. A minule právě mi ukazovala takovou svoji bednu výstřížku. Já jsem mi říkala, babi, prosím tě, ale ty schováváš tady ty jako od přesně takovýhle titulek nějaký. A babička vám řekne, no ne, to já si tady nechám, to já jsem na tebe pyšla. Takže u nás v rodině prostě je jedno, co uděláte, jestli máte zařízlý tangáče, ale vždycky je na vás někdo pyšnej. Tak to je možná základ toho optimismu mýho bytostného. Ale chtěla jsem říct, že mě v tomhle taky strašně pomohl manžel, protože on opravdu to za prvý vůbec neřeší a on o tom vůbec neví. Prostě já jsem neviděla, on je trošku asociál a je to velký introvert. A on prostě... On by vám na tohle neřekl vůbec nic. A já jsem zjistila, jemu je to prostě tak strašně jedno, že mě to začalo být taky jedno. A ta jako ta doba, kdy jsem se třeba tímhle trápila, že by mě to mrzelo, tak je hrozně už dlouho pryč. Já vlastně přemýšlím, jestli když jste říkala, že vám vladil ten zájem, tak jestli to byl právě tenhle druh zájmu, anebo je to jedno, protože jste se s tím prostě vyrovnala a je to v minulosti. Víte co, tady ty noviny třeba, to jde opravdu úplně mimo mě, protože já to fakt nečtu. Vlastně žiju v takové bublině, která to nečte. A, teď to nečtete? Před 5 lety, před 10 lety? Já jsem to taky nečetla. Nejspíš, co mi vadilo, bylo jako třeba to, že nemůžete jít do té tramvaje a že jsem měla takový až úzkostlivý si střežení soukromí, což mi paradoxně pomohlo doteďka, protože musím říct, že já třeba nemám žádný problém s novinářema, nebo mě nikdo nikde nesleduje. Já opravdu můžu jezdit normálně tramvají. Většinou lidi, kteří mě oslově, jsou strašně inteligentní, slušní lidi, kteří opravdu mi řeknou větu dvě, vidějí, že mám kočár, že nemám čas si tam povídat a řeknou mi třeba líbil se mi vlastníci, děkujeme, já řeknu děkuju. A udělal jste mi hezký den, naschle. Takže nestává se mi, že by mě prostě obtěžovali lidi třeba, to se mi vůbec nestává. Ale co mě dřív vadilo, že jsem měla pocit třeba, že na mě všichni pozorují, že mě všichni pozorujou. Ale to taky všechno tvoříte vy. Vy, když budete mít strach, že vás někdo pozoruje, tak budete po ulici, budete mít pocit, že vás někdo pozoruje. Prostě vy si vytváříte ten život okolo sebe různýma vláknama. A teď já prostě díky tomu manželovi hodně se vlastně cítím. Mě ani lidi takhle, když jsem odlíčená, prostě já vypadám normálně, jako jsem teď přijela k vám s jazykem na vestě, tak mě ani nikdo jako nepozná. Prostě, protože jsem normální taková mamina, no. Dařilo se vám vždycky takhle oddělovat to třeba negativní a to, co je v minulosti, ne, od svého života? Protože já mám pocit, že tohle vám jde jakoby hodně dobře. Že si řeknete, teď jsem tady, teď to mám takhle jako vyřešený a tam to někde bylo a možná to nebylo úplně fajn všechno, ale jako to už bylo a už mě to nezajímá. Ne, určitě ne. Určitě to je, je to hodně, myslím si, nějakým zdravým vztahem s rodinou, prvotně zdravým vztahem s manželem a je to taky díky té terapii, kterou jsem podstoupila, nějaký srovnání si hodnot vlastně.
Ale jak říkám, já si myslím, že jsem byla hodně ztracená jednu dobu. Jako. Hodně ztracená. No. Což je to, o čem jsme se bavili. A to asi nesouviselo ale jenom s prací. To souviselo i s jinými věcmi. Myslím si, že ta práce byla velký spouštěč. Že ve chvíli, kdy jsem si srovnala, myslím si, že není jednoduchý, že jste exponovaný od 15 let, kdy nejste zralej. Nebo já jsem na to zralá určitě nebyla. Já jsem byla spíš dítě a nebyla jsem připravená na pozornost. A svoje dítě bych do toho světa nepustila takhle brzo. Budete ho chránit dále. Nebude v 15 letech točit rafťáky. Samozřejmě bude mít volbu a může vést se mnou a s jeho tatínkem dialog. Takže možná ale neuspěje. Si to, já jsem si to třeba vydupala. Já jsem si to vydupala. Já jsem to chtěla a myslím si, že se mnou nedalo moc nic dělat, i když rodiče se snažili. Na druhou stranu mě třeba teď potěšila hrozně moje mamka, protože mě rozbrečela, protože mi říkala, víš, na co jsem nejvíc pyšná na tebe? A já jsem si myslela, že řekne třeba nějaký, že řekne, já nevím, toho lva nebo něco, protože máma to hodně prožívá. A ona mi říkala vlastně, že fakt se ti podařilo jakoby zůstat úplně normální, že prostě... A přitom si myslím, že byly v té kariéře takový 2-3 roky, kdy jsem jako měla takový sklon přejmout právě tu aroganci a myslet si něco. A myslím si, že ta rodina a kluk, se kterým jsem tehdy chodila, mě dost jako srazili hřebínek. Takže jsem si to jako taky prožila, jo. A beru to a je to od toho blízko. A tak to má asi každý, kdo má jako nějakou platformu. Nebo ne? Já nevím. Asi jo. Teď chcete odpočívat, vypnout, jak jste říkala, nebo máte ještě nějaké projekty před sebou? Ne, teď mám před sebou pletí. V obrovskou zahradu. My jsme právě si pořídili minulý rok takovou obrovskou, vlhkou, mokrou zahradu, kde vlastně to je náš styl, právě buď všechno nebo nic, takže je tam strašně moc práce. Asi tam budeme stanovat, to vypadá příštích pár let, ale tam já hodlám prostě vyplejt, co to jde. Ať se vám daří. Děkuju vám moc. Děkuju za rozhovor. Taky.